Tady je Česmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Dnes mým hostem Josef Pazderka, vystudovaný historik, bývalý zpravodaj České televize v Rusku a Polsku, ještě předtím pracoval v, Člověku v Tísni, v Čečensku, taky v Rusku a ještě, ještě i jinde. Šéf reaktor stanice Český rozhlas plus dnes, držitel mnoha ocenění mimo jiné naposledy ceny Karla Havlíčka Borovského velmi nedávno. Vítám tě, dobrý den. Děkuji za pozvání. gratuluji ještě jednou k té poslední ceně, to je opravdu před pár, před pár týdny. I v souvislosti s tím, co se děje v médiích, ty to sleduješ z první ruky, musíme začít tím, co se stalo před doslova pár dny na Slovensku. Jde o ten, uh, někdo říká, atentát, asi se dá říct, atentát postřelení Roberta Fica. A přestože my v tuhle chvíli úplně neznáme motiv toho, toho muže, který už byl zadržen, tak se spekuluje o jeho proruských postojích, o jeho protiruských postojích. Jaký jste, ty z toho máš tuhle chvíli pocit? Jak to jak to vnímáš? Já z toho mám hlavně pocit, že strašně rychle spěcháme k nějakým jednoznačným závěrům. A já jako novinář, který eh, znám tyhle zkratky, tak jsem čím dál opatrnější. Myslím, že snaha zarámovat toho pachatele do nějakého jednoduchého rámu, takového, onakého plus, minus tam západ východ, je předčasná. Že skutečně potřebujeme vědět víc. Eh, že je to tragédie, to je nepochybné, že taková věc je naprosto nepřijatelná a že je potřeba ji jasně odmítnout. To je druhá věc. Z dálky viděno ten slovenský politický souboj. Uh, už delší dobu připomínal jakýsi natlakovaný hernec, který vybuchne dříve nebo později. Uh, ty různé výhrušky násilím a <hým> velice ostrá retorika, tam byly všudy přítomné tohle je jenom tragické završení a doufám a pevně věřím, že celá slovenská společnost a částečně i my jako, kteří na to koukáme, si z toho vezmeme velké varování. Hmm. Já jsem tady nedávno mluvil s Fedorem Gálem, který uh, jednak má nějakou svoji zkušenost samozřejmě z mnoha z mnoha situací ze Slovenska uh, i z politiky a on vlastně to, co ty říkáš o tom papiňáku té politiky, tak on to vlastně, ne, ne doslova těmito slovy, ale podobnými slovy, říká o celé té společnosti, že tam je ta extrémní tenze, kdy opravdu už je to my a oni nepřítel a nepřítel a my tak daleko ještě nejsme, teď myslím my, Česká republika, ale oni už opravdu jo a teď, když jsme potom a ten tátu slyšeli, co říkají vládní politici, můžu za to liberální média, máte na rukou krev, opoziční politici. Kam tohle může vést? No, vede to k věcem, které se právě staly, které si připomínáme k tomu násilí, nejenom verbálnímu, ale potom skutečnému. Já jsem strávil docela hodně času. Uh, v zahraničí, kon, konkrétně i třeba v Polsku a musím říct, že kdy, kdykoliv se vracím do české publiky, tak lidem připomínám zdaleka ještě na tom nejsme tak špatně, jak bychom si možná interně mysleli, tím neříkám, že tady je všechno ideální, ale eh, sleduji s, opravdu s obavami nejenom situaci na Slovensku. Dávno se něco podobného stalo eh, v Maďarsku. Eh, já jsem působil čtyři roky v Polsku a když jsem viděl ty urážky ad hominem a tu obrovskou nenávist mezi oběma těmi tábory, která připomínala takovou jako tichou, ale intenzivní občanskou válku, tak mě z toho opravdu nebylo dobře. A znovu říkám, v Česku to ještě není tak špatně. A myslím, že pokud nám tyhle události připomenou, že to je slepá ulice, že to je fakt šik má plocha a že bychom si měli toho středu, toho prostoru pro nějakou diskuzi, ať jsme zleva, zprava, takový onací, eh, skutečně vážit a že bychom měli respektovat určitá pravidla, za která nepůjdeme, tak to bude jedině dobře. Vím, lehko se to říká, hůř se to naplňuje, ale je to nesmírně důležité. No a... On ostatně, ty jsi zmínil to Polsko, on ostatně takový nějaký atentát se stal i v Polsku, jo, no, Před pár lety. Pavel Adamovič, to byl starosta Gdaňska, Gdaňska který byl ano, ano, ano. napaden člověkem nožem opět, jo? V těchto případech je strašně těžké potom rámovat, to jestli šlo vyloženě jenom o politický motiv, byť tam nějaký motiv byl a zároveň kombinaci s dalšími faktory a tedy jenom někde jsem to četla a souhlasím s tím naprosto, že jako zvednou tu vlnu násilí rozmíchat verbálně, to násilí, že je nesmírně jednoduché, ale vlastně tu vlnu potom zastavit, tady už ne, tam už pojďme si dát pozor, je strašně těžké. To jedno, jedno a druhé souvisí. Hmm. A v tom Polsku se taky byla nějaká diskuze o tom, jestli ten pachatel je toho zaměření politického nebo jiného, a pak ta realita mohla být daleko komplexnější možná. Možná poučení je neskákat k těm jednoduchým e, soudům, ale zároveň mám pocit, že nevím, jestli to v tuhle chvíli jde, když, když ty sami politici to e, do toho zkouzávají. je nutno říct, nejenom na Slovensku, ale myslím si, že i u nás velmi často. Ale to souvisí s celým prostředí, ve kterém, ve kterém e, fungujeme. Jo? Vezmi si jenom e, otázku sociálních sítí a, a všeho, co vlastně nás obklopuje, co posiluje ten střed v té společnosti. Já vždycky, když... Že, já, já, většinu svého působení jsem působil ve veřejnoprávních médií, tam jsme úplně pod drobnohledem, když funguješ v soukromých médiích, ale ctíš nějaké standardy, tak pořád strašně naráží zaplať pámbu na nějaké limity toho, co se nesmí říkat, co se musí ověřovat, co si uvedl špatně, musí se omluvit. A je úplně žasno, jak lidé najednou vedle toho úplně ignorují tu obrovskou vlnu internetu, sociálních sítí, které jsou totálně nefiltrované. Druhá věc, že algoritmus sociálních sítí posiluje konflikt, posiluje vlastně verbální konflikt, tedy svým způsobem násilí e, a jak tohle všechno strašně rychle potom najednou jako žene lidi do konfliktu, e, navíc když tím někdo nemá dobré úmysly a, a kam to až může vést. Jo. A je to vždycky tak, že... Tahle, tohle verbální politické násilí posiluje, vlastně zvedá takový ten prach jako lůzných lidí, kteří jsou nejistí, kteří jsou s něčím zneklidněni a v momentě, kdy to vidí a slyší kolem sebe, no tak je to nutká k něčemu takhle strašlivému. A tam potom nemůžeš říct, že to je jenom politika a že to je jenom tady tahle věc, ale ona je prostě vezme sebou a, a pak vede k takovýmhle věcem. No, to, to je roz... strašně nebez... nebezpečné. To, to rozmíchávání té, té nenávisti, které jsi zmínil, že se a násilí, že to lehce spustí a hůř brzdí, tak znovu, my nejsme zdaleka na Slovensku, ani retoricky ze strany těch politiků, já myslím, že je jako chyba to nějak, by byla by chyba to srovnávat. Na druhou stranu, když, když vnímáš to, jak na, na sebe občas i rétoricky útočí vládní tábor s tím protivládním, nebo nevládním, spíš táborem, nenutně protivládním, ale nevládním táborem Andrej Babiš, Karol Havlíček ty ti jednotliví zástupci vlády, tak Nejsme vlastně na té trajektorii, řekněme, není, není to vyostřování taková ta spirála těch, těch výroků, které se zdají být čím dál ostřejší, protože ty staré samozřejmě už jakoby nefungují, tak musíme jít logicky dál. Nejsme vlastně na podobné tra trajektorii? Jsme na podobné trajektorii, protože žijeme v současném světě, ve kterému dominují internet, ve kterém velice silnou roli hrají sociální sítě. Vidíme to napříč těmi společnostmi všude, všude v Evropě, hluboce rozdělené Polsko, už bylo zmíněno, to samé velice ostrá. Debate ve Francii, v Británii, hluboce rozdělené Spojené státy, takže to není výjimka. Mně někdo, když jsem byl zpravodaj v Moskvě, tak řekl o Češí, že my jsme takový slovanští Němci. A myslím, že to trošku platí. Takže nám vlastně trošku nahrává, že jsme jako víc. Nejsme tak raciona, racionální, hmm. než zbytek těch slovanů kolem nás, kde těch, těch, emocí je víc. Tak to může být naša výhoda, naše výhoda. Na druhou stranu, já bych si moc nefandil, jako je to jenom fakt jako varovný signál toho, hmm. co se může stát kdekoliv, včetně České republiky. Dá se čekat, že na tom Slovensku teď bude nějak přituhovat. My nevíme, jak na tom pan Fico bude. Ve chvíli, kdy my točíme, tak on stále prochází nějakými operacemi, stále na tom je podle těch zpráv, které máme tedy od zástupců slovenské vlády, poměrně, špa, poměrně vážná je jeho situace, ne špatně, jeho situace je vážná. Tak uh, asi bude záležet, jak to, jak, to všechno, jak to všechno samozřejmě dopadne. Nicméně dá se v tuhle chvíli čekat, že přijdou další kroky proti médiím, těžko si představit, jaké další, protože tam už asi mám pocit, řada těch kroků proběhla, ale že skutečně tam ta situace bude, bude nějak jakoby někam se posouvat. Určitě, tak to nebezpečí hrozí, já jenom doufám a věřím, že takhle tragická věc, bezprecedentní, nejen ve slovenské politice, ale celé střední Evropě, byť už jsme zmínili třeba ten polský případ, takže zatře se tou společností a že ji zastaví. Doufám a věřím, že to tak bude, Zároveň připomínám, že ten napěchovaný kotel emocí zdaleka nezmizel, a že s touhle tragickou událostí bohužel hrozí mm. ten druhý scénář, že se to vlastně ještě rozjede na naplno. No a když jsme tam slyšeli to obvinování ob, těch takzvaně liberálních médií a já to čtu vlastně hodně v různých komentářích, znovu. Zmínil si v sociální sítě na sociálních sítích. Já nevím, jak moc je to vypovídající, protože ono občas máme tendenci vnímat ty, ty hlasy, které zaznívají na sociálních sítích jako jako podstatnější a, a, a četnější, než ve skutečnosti možná jsou, protože prostě lidé bývají hlasití z těch minorit, z těch menšin různých, tak zároveň zaznívají tam ty odsudky liberálních médií a tak dále, co by vlastně v tuhle chvíli, pokud ta situace je takhle zlá a my vidíme, kam to může vést a znovu nejsme tam, ale jak bychom se měli chovat? Já, já bych nerad jako šel do detailů té slovenské reality, nejsem odborníkem na Slovensko a nerad komentuju věci, kterým nerozumím, ale obecně je to apel pro tu společnost, pro novináře, pro společnost jako celek, pro politiky, aby skutečně vážili slova, aby každý ve své profesi, každý ze svého úhlu pohledu prošel si zpětně věci, které jednak vyslovuje, které jednak dělá, kterým provádí ten politický souboj a aby si řekl, jestli to není za hranou toho, co už jako skutečně podněcuje nenávist, myslím si, že vždycky ta hrana, aspoň pro mě byly takové ty nenávistné věci ad hominem, takové ty, kdy už jako člověk cítí, že padají všechny zábrany a že už se jde eh, skutečně ke zesměšňování a napadání a konkrétním nadávkám a věcem, které bohužel na tom Slovensku v poslední době opravdu byly cítit a vidět vůči prezidence Čaputové napříč tím politickým spektrem, právě vůči novinářům. Hmm. A to je věc, kdy doufám a věřím, že takhle tragická událost zastaví vlastně jako tenhle prout jako celek, jo. Nechtěl bych to. Jako myslíš jedno... i u nás třeba? No tak, tak jako svědomím toho, k čemu to vede, doufám a věřím, že, že, to, že to lidem jako zazvoní jako nějaký budíček, pozor, pozor, hmm. to už opravdu jako není možné, protože znova připomínám vlastně to prostředí, ve kterém žijeme, zejména sociálních sítí, které skrze ten algoritmus jakýkoliv konflikt zesilují. Je to takový jako obrovský amplion, který najednou cokoliv, co zazní, tak jak kdyby zesílil desetkrát a tím pádem to amplifikoval do emocí, které můžou být obrovské nebezpečné. Hmm. No a když se zastavím ještě naposledy, uh, u, těch, u těch médií, tak uh, jsi šéf-redaktor veřejnoprávního média, máš dlouholetou mediální zkušenost, předtím jsi byl faktuálně CZ šéf-redaktorem. Jakou roli vlastně v tuhle chvíli ty média by měly hrát? Jak vlastně... Tu situaci nezhoršovat, když to řeknu jako banálně, ale já myslím, že to vlastně doslova takhle je. My máme na Českém rozhlase plus pořad, který se jmenuje pro a proti. Jo. A docela dost často e, slyším různé výtky, proč rozmícháváte konflikty a proč vlastně neustále te, vy, vyhledáváte nějaký střet a tak. A, a já vždycky na to odpovídám. E, tohle je pořad, který je věnovaný tomu, e, že v té společnosti logicky, správně, přirozeně je nějaká paleta názorů. Ty na sebe naráží. A my jako společnost musíme být schopní e, se o těch věcech z různých úlohů pohledu, pokoušet bavit tak, aby nedocházelo k nějakým jako nenávisti, střetům a hominem k něčemu, co vlastně se vymkne kontrole. Pokud ta společnost zvládne bavit se věcně, bez nějakých nenávistných útoků, které přitahuji největší pozornost, co si budeme povídat o spoustě věcí, pak je to naprosto legitimní, správný politický souboj a pak i já jako novinář mám pocit, že jsme ho zachytili, že jsme vlastně možná trošku jako z toho napěchovaného papiňáku upustili ten, ten plyn těch emocí a dostali se k nějaké podstatě. Pokud bych měl pocit, že ta... Že ta diskuze je prvoplánová, že vlastně jako má rozmíchávat emoce, co si budeme povídat znova, znova platí to, střed vyvlává, přitahuje pozornost, to vědí právě ty sociální sítě a další, další eh, hráči. No, tak bych měl pocit, že jsem součástí něčeho, co, co, co rozjíždím v té společnosti a může skončit, nedej bože, takhle tragicky. Hmm. Čili říkáš, euh, diskuze ne jednostrannost svým způsobem. Ale samozřejmě prvoplánovost i těch, i těch diskuzí je zase věc jiná, ale, ale prostě nabízet uh, různé pohledy a ukazovat všem lidem, že všechny jejich možné názory jsou uh, slyšeny, pokud ty nejsou vulgární a útočné a, a za nějakou hranou, která ale někde je, ale nastavení té hrany zároveň je složité. Já si pamatuju, zmínil si pro a proti, je to, je to slavné pro a proti, kde Jiří Grigar s někým už nevím s kým diskutoval o tom, jestli je země plocha a to už je dávno, ty jste tehdy ještě nebyl, nebyl šéf redaktor, takže to je mnoho let, a, ale zároveň tohle téma se teď znovu objevuje, protože ten, je to jakýsi poradce ministry, kultury, myslím, na Slovensku, který diskutoval se, se s redaktorem tamního ještě stále veřejnoprávního média, už brzy asi ne veřejnoprávního média, o tom, on mu říkal, pane redaktore, bavili se právě o tom, kde je ta hranice, komu jako ještě dávat prostor, a on říkal, pane redaktore, vy víte, jestli země je plochá nebo ne, viděl jste jí? Viděl jste reálně, že je kulata, tak jako vlastně ta, ta, ta hranice někde je, že jo? Ta hranice je vlastně za mě, já ji cítím dost jednoduše v tom, že eh, jako je možná výměna ostrá, eh, tvrdá výměna argumentů, ale dost často to pak sklouzává právě k té nenávisti, vlastně k urážkám, eh, k těm ad hominem, různým útokům, které dost často končí takovým jako nálepkováním a snahou zesměšnit. Jo? To je mimochodem zajímavé, že i ty sociální sítě, nevím jestli si to všímáš, ale jako hodně často vlastně ty diskuze končí takovým tím zaškatulkování hmm. toho člověka. To bych řekl, že jako může pomoct. Já nechci tady znít jako nějaký mravokárce, já jenom si to hlídám, snažím se opravdu pouštět do diskuze v momentě, kdy mám pocit, že dává smysl, hmm. že tam je nějaká výměna názorů. A docela si dávám pozor právě na to, abych nenálepkoval, neškatulkoval, abych se snažil porozumět tomu, jestli mi ten člověk něco chce říct. Hmm. V momentě, kdy útočí a kdy tam i cítím, a to, to je jako dost často vidíš na těch sociálních sítích, někdo hází takový ten pomyslný háček. A mm. než se jako, jako zautočí zpátky nebo tak, mm. tak se snažím se toho vyvarovat, protože si myslím, že to je jako slepá ulica. Mm. Zároveň ale řada lidí si vybrala svou stranu. A vybrala, žádná vybrala. diskuze je je nepřesvědčí. A to je škoda. To je škoda myslím si, že... A to je teda zajímavá věc a toho si všímám hodně právě protože jsem byl v zahraničí. Jako je zajímavé a na Slovensku se vedla před tím tragickým činem vlastně velmi emotivní debata o tom, jestli ta společnost ještě potřebuje veřejnoprávní média. A teď jsem ve střetu zájmu. Dělal jsem v České televizi, teď jsem v Českém rozhlasem, byl jsem ale eh, v soukromých médiích, myslím si, že nezastupitelná role soukromých médií, ale všímám si, že společnosti, které mají kvalitní veřejnoprávní média, tak jako, že mají víc klidu, jo. Že jako zvláštním způsobem to tu společnost tak jako... Eh, sklidňuje a že furt to vytváří menší, větší, kvalitnější, lepší, horší prostor pro nějaké potkávání se v prostřed. Jo. A to bych hrozně nerad, aby ztratila česká společnost. Může být milion výhrad a milion debat a správných debat o tom, jak mají veřejnoprávní média vypadat, kolik mají, nemají toho dělat, co mají dělat ještě na internetu, správně, legitimně, ale nenechme si to úplně vzít. Ten prostor je nenahraditelný a já jsem to zažil v Polsku, je strašně rychlé a snadné veřejnoprávní média zbourat. A zároveň je to nevratné a dost těžko se to už vrací potom. No v Polsku teď sledujeme tu paradoxní pro nás možná zvenku trošku bizarní situace, kdy se tam změnila vláda, změnila se radikálně, skončil, skončila ta, ta, ta kačinského koalice, přišel Donald Tusk a jeho, jeho spojenci a oni prostě vyhodili nějaké lidi z té, z té, oni mají státní televizi de facto, že jo, tak to je, prostě tam dosadili svoje lidi. A a zároveň to vypadá, jako kdyby tedy uh, uh, doslova jedna neobjektivita byla nahrazená druhou, ale ono to tak být samozřejmě nemusí, protože uh, ten výběr může procházet jako jinými kritérii, než to, bylo, než to bylo předtím, ale zároveň de facto to tak je. Bo může to tak být, a může to tak hlavně být vnímáno. No, a to je hlavně důležité. To vnímání je důležité, jo. Já jsem přesvědčen o tom, že ta vláda Donalda Tuska se snaží vrátit těm veřejnoprávním médiím nějaký rámec veřejnoprávnosti a balancování, ale je to strašně těžké, protože v momentě, kdy dlouho ta média fungovala skutečně jako de facto tisková kancelář vlády, eh, s velmi jako agresivní rétorikou a dalšími věcmi, tak potom najednou jednak část těch lidí úplně odejde, část to vnímá, takže to tak má. Má být, a potom jakákoliv vláda se to snaží napravit, tak už je hrozně vlastně těžké obhájit ten status a tu důvěru, hmm. důvěru, kterou ta média ztratila. No a my teď v Česku sledujeme tu diskuzi o potenciálním zvýšení koncesionářských poplatků, to se týká i Českého rozhlasu, znovu si ve zájmu samozřejmě. Uh, to zvýšení se zdá, že pokud tedy někdy nějaké projde, což je otázka, ale nebude úplně radikální, zvýší se nějak počet poplatníků možná uh, ta diskuze nicméně bude velmi emotivní a vzhledem k tomu, jak to tu probíhalo, nevíme, jestli se politici poučí, já bych na to úplně moc, z toho, co se děje na Slovensku, myslím, já bych na to úplně nesázel v tuhle chvíli, ale jak já jsem uh, pesimista možná v tomhle ohledu, tak si asi dá čekat, že se proti, té, proti těm veřejným právním médiím povede nějaká, nechci říct kampaň, ale minimálně to prostě bude použito v politickém boji. Tak uh, um, neobáváš se z toho, že vlastně, že vlastně něco jako cesta ke zestátnění je, je, je do jisté míry nevyhnutelné v Česku. No to dění v těch okolních státech naznačuje, že ty tendence existují. Uh, já se toho obávám a přiznávám, ano, tady jsem ve střetu zájmů, dělal jsem v obou veřejnoprávních médiích a myslím si, že hrají v té společnosti nezastupitelnou roli, zvlášť v momentě, kdy se člověk rozlídne do okolí, podívá se do Maďarska, podívá se, co se děje kolem veřejnoprávních médií na Slovensku, co se dělo a děje v Polsku a dále. A zároveň vnímám tu debatu jako velmi legitimní, vlastně potřebnou. Po 15-18 letech se s tím poplatkem chce něco udělat, jenom znovu připomínám realitu médií kterou nebo české televize čes, českého rozhlasu kterou spousta lidí nevnímá že máte jako ty vstupy příjmy 18 let staré a ceny za tu dobu vyletěly, takže reálná hodnota toho rozhlasového poplatku z těch 45 korun je dneska nějakých 22. A s tím neustále máte naplňovat tu samou veřejnou službu. Já myslím, že je naprosto legitimní se o tom bavit, bavit se věcně, bavit asi, se... Asi je fér říct, že v obou těch médiích, respektive ve všech těch médiích, protože to je celá řada stanic, v obou případech je prostor pro tlak na efektivitu. Řekněme. Já bych nerad jako tohle hodnotil. Tohle je skutečně věc, která, která souvisí jako i s tím, jak jsou ta média vnímána. Hmm. Mě hrozně těší a, a, a myslím si, že to je nějaký indikátor. Je důvěra, kterou má česká veřejnost k televizi a k rozhlasu. Vlastně, když si podíváš na ty žebříčky důvěryhodnosti českých médií, tak tam vždycky český rozhlas, česká televize jsou poměrně vysoko. Jsem rád, že vedle toho jsou tam soukromá média, že lidé jako vidí tu kvalitu v té pestré výměně těch, těch názorů a pohledů. Ale zároveň jako ta moje zkušenost, už jsem o tom mluvil ze zahraničí, zejména z té střední a východní Evropy, hovoří o tom, že diskuze a její úroveň v té politice, politická, společenská, jiná, vždycky úzce souvisí s tím, jestli ta společnost má nebo nemá kvalitní veřejnoprávní média. Myslím si, že to je sklidňující prvek a že to je nenahraditelný hmm. prvek. Jsem o tom přesvědčen, přestože jsem ve střetu zájmu, ale viděl jsem to úplně podobně a stejně jsem o tom mluvil, když jsem byl faktuálně a je skvělé, že, že se o to snaží i řada dalších médií. Někde se v tomhle prostoru bychom se měli sejít a doufám, že se sejít idem na tom základním, že ve větší, menší míře, že v tomhle prostoru, ať je definován jakkoliv, má tam být nově součástí toho nějaká charta nebo domluva na tom, jak ta veřejná služba vlastně má mít, jaké má mít parametry. To všechno jsou věci, které, které beru jako, jako dobrou součást hmm. té definice, nové definice v digitálním světě, ale hrozně bych nerad, aby to právě končilo jako třeba v Maďarsku nebo na Slovensku nebo jinde. Ještě se vrátím krátce k tomu, k tomu slovensku, respektive už s odkrokem jinam, řekněme, protože to, že Robert Fico je často obvinován z té pro ruskosti, řekněme, z toho, s tím, že nějak, jak si úslužný Vladimír Putinovi a tak dále, že, že tu zemi přibližuje Rusku, je to je to fair podle tebe říct? Opět, já fakt připomínám, nejsem odborník ne, na Slovensko. Ne, ne. Ta retorika jako byla hodně zvláštní. Mně, jako člověka, který byl součástí, jako přímým světkem událostí na Ukrajině, tak vlastně zaráží, jak jednoduché černobílé obrazy si o tom dění na Ukrajině vytvářejí lidé, kteří by podle mého názoru měli mít kvalitní informace. Hmm. Robert Fico další a znova teď se o tom bavíme v kontextu jako atentátu na toho člověka, takže je to velice citlivé, tak bych nerad to rozvíjel. Ale překvapuje mě, jak vysoce postavení lidé e, mají nekvalitní informace o tom, co se na Ukrajině děje. Druhá věc je, že mě překvapují takové výroky e, v kontextu dění, které jsme v Československu už zažili, pamatujeme si rok 38. Hmm. Víme moc dobře, co to znamená ustupovat někam agresorovi, který tím jenom vlastně je posílen a to je realita současné Ukrajiny. Hledání kompromisu, hledání míru by bylo možné v momentě, kdybyste měl nějaké garance toho, že se to zastaví, že se to skutečně sklidní a že, nastane nějaký trvalejší mír s nějakými garancemi bezpečnosti. To v danou chvíli jako není, takže ty výroky mě zaskakují, nevím. A můžeme se bavit o tom, jestli jsou to, jestli, jestli je to záměr, jestli je to nekvalitní informace, jestli je to uh, politika, čistě politika, tak, že to více zabírá, že když apeluješ na to, že tvé děti, že nechceš, aby tvé děti šly do války, takže to jednoduše v lidech pod Prahově vyvolává nějaké instinkty. To, to je všechno hmm. jako debata, no. do které bych se nerad pouštěl, protože neznám úplně motivaci no těch a lidí, pak, ale pak přijde prezident Pavel který vlastně řekne, a část lidí to, to použije, že on vlastně je taky pro ten mír. A teď jako velmi, velmi parafrázuji, ale ten jeho rozhovor pro, pro zahraniční médium taky pár, pár dnů starý vlastně pak byl šířen s tím, podívejte se, i prezident Pavel říká, že, bychom na, že by Ukrajina měla jednat o míru s Ruskem, že bychom měli chtít mír na Ukrajině. Tak vlastně je otázka, jestli uh, jestli to není nevyhnutelné do značné míry, tahle ta diskuze. Uh, a jestli se to třeba není správně. Ale já myslím, že všichni chceme mír, jakože to, o tom není naprosto diskuze. E, já myslím, jenom je otázka toho, jak si ho představujeme. A mm. já, když jsem snažil jsem se to popsat už několikrát, když se bavím s Ukrajinci, e, tak to nejsou šílenci, to nejsou sebevrazy, to nejsou lidé, kteří by jako nevnímali, jako obrovskou cenu platí za to, že se postavili tomu agresorovi a že se snaží nějak jako ho zastavit, jo. Tam jsou desítky tisíc mrtvých lidí. Prezident Zelenský říká 31 tisíc za dva roky. Spousta lidí tuší, že to číslo je velmi pravděpodobně vyšší, jo. Ale na druhou stranu, když se jako dotýkám tohohle bodu jako s lidmi, kteří tam žijí a jsou v zákopech a různě v Kijevě a, a, a lítají ty rakety, tak oni říkají, takže co, co po nás chcete. Máme jednat s někým, kdo nedal ani sebe menší náznak toho e, signálu toho, že by se zastavil. Máme tedy kapitulovat, máme mu umožnit, aby se znova vyzbrojil a aby... Postupně ovládl tu zemi celou, jako to je to, co si představujete pod tím mírem, kde jsou teda ty garance. Kdo ze západních zemí, a to je to nejpodstatnější, je schopen e, e, té Ukrajině garantovat nějakou bezpečnost v momentě, kdyby se to, co se dohodlo, nedodržovalo. Jo? Mhm. A navíc ta, ta situace je velmi podobná, nebo identická té situace z roku 2014. Tam přece bylo řečeno, Dobrá, dobrá, tak ten Krym byl trochu ruský a ten Donbass. doví jak to tam bylo, tak to pojďme zamrazit. Víc není potřeba. Že? A přistoupili se na celý ten formát těch minských rozhovorů a vlastně to jako působilo dojmem. A opět připomínám kontext těch sudet, že to jako stačí. Jo? A co se stalo? Jo. A v tomhle kontextu vlastně je to. Já jenom připomínám, že na Ukrajině běžely mírové rozhovory s Moskvou ještě několik týdnů po té plošné invazi. Tam jako docházelo k setkání v Turecku, docházelo k setkání v Bělorusku a vlastně už byl rýsován nějaký. Eh, Nějaký plán jako toho, jak by se mohlo toho kompromisu e, e, dosáhnout, padlo to s těmi masakry v Buče, padlo to no. s tím, že, že vlastně jako, e, bylo jasné, že, že ten kompromis přestává být možný. No já se omlouvám, ale já často slyším, že tyhle ty rozhovory vlastně nebyly ze strany Ruska brány tak úplně vážně a že ty podmínky, které vlastně Rusko tehdy si kladlo, stejně nebyly pro Ukrajinu přijatelné. Že o tom vlastně můžeme tým... jenom spekulovat. Já, já, já jako jsem řekl, jako je to dneska popsáno poměrně detailně, e, existuje nějaké, o tom nějaké dokumenty, jakou motivaci měla ruská či ukrajinská strana, jak vážně k tomu přistupovala, e, to nevím. Já jenom jako připomínám, že prezident Zelenský byl zvolen v roce 2019 jako prezident míru, hmm. jako člověk který oslovil tu společnost ukrajinskou tím, že už je unavena konfliktem v Donbase. On sám osobně jezdil, tam jsou slavná videa, jak on jede do toho Donbasu a přesvědčuje ty vojáky, složte zbraně a oni nechtějí. A prezident Zelenský dneska válečný hrdina jim říká, já jsem ale prezident, vy to jako odložíte. A on říká, a jako to, to, to je špatně nebo něco. A on říká, ne, já vám to říkám, je potřeba jednat, je potřeba celou tu situaci sklidnit. Pokouší se několikrát sejít s Putinem, pokouší se vlastně tu objednávku té společnosti, pojďme nastolit nějaký trvalejší mír, splnit, poté zjistí, že to není možné. A pak je tam takové krátké období, kdy najednou jako začíná tušit, že se něco děje a že celé to kroužení a vyhýbání se tomu dalšímu kontaktu může znamenat větší konflikt. No a pak přichází únor 2022 a plošná ruská agrese, která vyloučila už jakékoliv kompromisy a jednání. Hmm. Rusové, Kreml si mysleli, to... že tu to zemi. Omlouvám se, to, co si teď popsal, tedy znamená, že. To, to, to setkávání se pana prezidenta Zelenského, nebo nesetkávání se, snaha o setkávání se s Putinem a nějaké vyjednání, to probíhalo někdy mezi těmi lety 2019 a 2022, kdy on se snažil tu situaci vlastně sklidnit a z toho zamrzlého to nějak přejít do úplně úplně vyřešeného, dle možností, řekněme. A, a to byla jeho snaha. Ta válka na Ukrajině probíhala už od toho roku 2014. Já jsem opět měl to štěstí, že jsem toho byl přímým svědkem. Většina Rusů během 90. let dvakrát přišla o, o veškeré úspory. O to jsou jako věci, které si těžko tady v té střední Evropě zaplať pamu představíme. Najednou jsem se jako nějaký 25-letý kluk ocitl uprostřed válečného konfliktu, toho postsovětského ničivého. Najednou jsem viděl úplně vybombardované hlavní město Čečenska. Tam zemřelo přes 300 lidí a polovina z nich byly malí děti, které uhořili v tělocvičně. Německo nebylo doceněné, bylo poníženo ve Versailles a my teď mu vracíme tu velikost to je vlastně to, co se děje dneska v Rusku. Byla tam česká televize, český rozhlas, četek a na někoho z nás to muselo padnout, nakonec jsem to byl já. Jako on mi říkal pod Prahově, jasně, my víme, jako ty teď říká, že vy nejste špioni, ale všichni jste taky špioni, jako všichni Vladimír Putin a jeho režim, tak jak ho dneska vidíme, bude tam, kam ho západ pustí. Ukrajina je napadená země, zaslouží si naší pozornost a naší podporu, ne proto, že je ideální, ale protože je napadená. Za pár měsíců ji našli na čečensko inguské hranici, někde ve Škarpě, zastřelenou, unesenou, jako zmučenou. To jsou obrazy, které se ti zapíšou a které vlastně člověk asi těžko zapomene. Takových obrazů je hodně. Není jich málo.